Pak najednou zjistím, vidím plakát, že třeba tam je objímající matka, hele. Mm-hmm. Mají taková, je tam prostě taková ženská guru, která, na kterou stojí tisíce lidí frontu na její oběti. Takže si říkám, je, třeba mě obejme a já budu lepší. Počkej, ona stojí jako živá. Živá, matka. To je normálně, to je jak koncert rokový hvězdy. Ona se tam prostě stoupne, říká ty svý mantry, mantry tam hrajou kluci prostě na všecko možný, co umějí. A ona Big Beat, super. A ona do toho jako říká ty mantry vlastně rytmicky, takže až takovej zpěv. Aha. A pak prostě otevře náruč a fronty lidí stojí na její oběti a ona je všechny objímá. Všechny je objímá. A oni jako se zbavují svých bývalých prostě nějakých vásánců. To je zadarmo? To je zadarmo, prosím tě. To, tam jsou ty duchovní... Ona neví tě objímá, nepustí, dokud nezaplatí.